Dobrý den, já se jmenuji Eva Vaňková a 10 let pracuji jako rodinná mediátorka se specializací na rozvodovou mediaci. Rozvod rozhodně není jednoduchá záležitost, ale já vnímám rozvodovou mediaci jako cestu, jako způsob, jak se dohodnout na nesporném rozvodu. To znamená, jak se dohodnout na všem, co je pro ten rozvod potřeba, tak aby ten rozvod proběhl slušně, v klidu, pokud možno rozumně a aby se ošetřily potřeby nejen rodičů, ale i dětí. Při rozvodové mediaci se dává pozor na to, aby byly splněny všechny požadavky a mantinely z hlediska rozvodového práva, ale zároveň tam hodně velkou roli hraje i lidský přístup. Protože tam, kde se ten rozvod řeší s ohledem na potřeby dětí a rodičů, tak je možné ušetřit si spoustu trápení. Úkolem mediátora, neutrálního prostředníka, je pomoct účastníkům mediace, aby co nejlépe a co nejsrozumitelněji formulovali, jak vnímají tu situaci, čeho se bojí, co je trápí, co potřebují řešit, co jsou jejich priority, co všechno je ovlivňuje. A mediátor pomáhá i najít nějaké společné cíle, které potom umožní, aby se uzavřela opravdu rozumná a realizovatelná dohoda. Mediátor tedy není žádný rozhodce nebo soudce a rozhodně nikoho k ničemu nepřemlouvá. Mediátor je vlastně průvodce při komunikaci. Pomáhá co nejlépe komunikovat, co nejlépe se vyjádřit a pomáhá co nejlépe hledat nějakou společnou shodu. Mediátor pomáhá i vyjádřit a zpracovat emoce a pomáhá vlastně nějakým způsobem tlumočit to, co si jedna nebo druhá strana myslí, přeje nebo potřebuje. A samozřejmě pomáhá i tomu, aby jedna strana druhou pochopila a aby každý z účastníků pochopil i sám sebe, jak to cítí, proč se ty věci dějí, co je s nima možné vlastně dělat. A samozřejmě při rozvodové mediaci řešíme i vypořádání společného majetku a bydlení po rozvodu. Přičemž cílem vlastně je, aby bylo dohodnuto, sepsáno a připraveno všechno, co umožní velmi jednoduchý rozvod. A to nejprve schválení dohody rodičů o dětech a potom samotné rozvodové řízení, které trvá zhruba 10 minut. Pokud vás rozvodová mediace zaujala, tak vám ráda odpovím na všechny doplňující otázky, které byste kolem téhleté věci měli. A samozřejmě vám moc ráda pomůžu najít rozumné a přijatelné řešení. Děkuji za důvěru. Hezký den.